Pod Libeňským mostem, kde voda pleská do kamenů, se zhmotňují každé noci ženské v pošťáckých kalhotách a ožralí bezdomovci. Vzduch je vlahý, všude jakési jiskření, vrzání, schon, to zývá blahem z probuzení vexlácká duše Prahy. A šumění vod v konvicích, zpěv budoucích kafí, grogů. Domů, pane Berka, domů. Designérka 1960 v Prachaticích od roku 1969 je na Zbraci. Zde na viole nám Jana Majchrová představuje práce v oblasti grafického designu, typografie a volné tvorby, které vznikaly víceméně v průběhu posledních 10 let. Věnuje se knižním ilustracím, grafickému designu, takzvané funkční typografii a volné tvorbě. Ilustrovala více než 20 knih. V roce 2007 mimo jen básnickou sbírku Rosa Definitiva, za níž František Listopad získal nejprestižnější české literární ocenění cenu slova Seiferta.
sadu ilustrací na plakátech 50x50, což jsou tady po pravici. Jste mohli v letech 99 až 01 vydat ve vagonech pražského metra v rámci projektu Poezie pro cestující. Zatímco plakáty s poezií 50x50 byly navrhovány s ohledem na maximální funkčnost. To je mimo jiné tak, a to si všimněte, prostě, to je mimo jiné tak, aby k něm mnohdy ostýchalý cestující v pražském metru nemusel příliš přistupovat. Se během let průběžně rodily a přibývaly další většinou knižní ilustrace, vznikl nápad na převedení obrázku do křivé a na vytvoření strukturálního obrázkového písma, což se podívejte pak na tento plakát, nazvané Hofmann Gallery. Toto písmo, jehož vznik tedy souvisí s literaturou a ilustracemi, je zde na jednom z plakátů a tomhle je konkrétně představeno též. Nejdrsnější malířská tvorba Jany Majcherové se vždy točila kolem struktury. Tuto oběť, která kdysi pro autorku znamenala zásadní odklon od tendencí k informelu, Jana již léta činí pravděpodobně ve jménu poezie. A v tomto jménu se snaží seč může jednodušovat a ilustrovat. A to i přesto, že ví, že je to vlastně marné. Protože, jak název výstavy zde ve Vilově napovídá, poezii spatřit nelze. Tak to je vše, to je takzvané to vítací slovo, které nebylo Takže děkuju jak Janě za hezkou výstavu, tak Honzovi a vám všem, že jste přišli. Děkuju.